Dobrý den také všem. Byl jsem již představen. Já jsem trošku z jiného oboru, jsem etnolog, antropolog a moje role v projektu byla hodnotit dopady projektu ne na páchníka, ale na lidi, kteří v podříží. A čili sledovat nějak společenský rozměr ochrany přírody obecněji možná a ochrany páchníka hnědého konkrétně. V rámci toho monitoringu jsme dělali řadu různých analýz a jedna z nich vlastně se pokoušela o to nějak rekonstruovat vývoj páchníkových biotopů, abychom věděli, jak jsme se dostali do toho současného stavu, jak ten současný stav se podobá nebo nepodobá tomu stavu minulému, co se v krajině dělo, proč se to v ní dělo, jaké byly motivace těch aktérů a jak to vypadá dnes. A představím vám tady pár vybraných výsledků. Některé informace už tady zazněly, takže trošku možná zestruším nebo přeskočím a budu se soustředit na ty některé klíčové poznatky, které si myslím hodně ovlivňují to, jak bychom měli o ochraně páchníka dále uvažovat. My jsme pro tu analýzu využili různé metody sběru dat. Jednak jsme analyzovali archivní prameny, staré mapy, kroniky a podobně, také historické letecké snímky. Vydali jsme se také do terénu počítat stromy pro nějaké zhodnocení vlastně vývoje a uvidíte, že ty změny jsou opravdu dramatické. A také jsme dělali dotazníková šetření opakovaně teda, kde byly totožné nebo podobné otázky, tak abychom jednak sledovali případy nějaký vývoj, ale hlavně podchytili co nejpestřejší vzorek populace, ať už místních obyvatel nebo návštěvníků poudří, ať už z okolních vesnic nebo z Moravskoslezského kraje. Podílelo se na tom několik lidí, mnohem více, než tady je uvedeno, ale tyto čtyři bych rád zmínil. Lenku Tlapákovou, Radima Červenku, Terezu Rumanovou, která bude později hovořit, bude vlastně končit dnešní povídání, a Markétu Kolatkovou, která také se na tom podílela. Takže je to kolektivní úsilí, ne můj osobní výtvor. My jsme v tom našem výzkumu se soustředili pouze na centrální část podří, ale to z důvodu, které tady už kolega Kočárek zmínil, že tady jsou vlastně dvě taková největší ohniska výskytu páchníka ve Studénce a v Pustějově, v těch pustějovských loukách. Takže tam jsme se soustředili i na analýzu historických dokumentů a zároveň jsme tam směřovali také ta dotazníková šetření. Kolega Peťa Libosvár, který ho nevidím, vám ukázal tady tuto hlavatou vrbu na jednom slajdu. Jakože vidíte už v 18. století, no ale když se podíváte na ten celý plánek Studénky, to je vlastně obráceno, ještě tehdy to ty mapy orientovaly k jihu, takže jich je tam. A tady je vlastně Klein Olbersdorf, tedy Albrechtičky a Neuhübelnova horka, kde jsme teď. Vidíte, že to je jediná hlavatá vrba v celém tom prostoru. A právě to nás vedlo k tomu podívat se na ty historické prameny a vlastně pokusit se rekonstruovat nějakou dřevinou skladbu, charakter těch porostů a zacházení s nimi, nějaký převládající management. No a když jsme takhle procházeli ty dostupné prameny, tak jsme zjišťovali, že ten management byl opravdu velice pestrý. Samozřejmě byly tady hlavaté vrby nebo hlavacené stromy, lépe řečeno, protože to není nutně, nehlavatily se pouze vrby, že jo? Ale zároveň tady byly různé, jak z těch domových záznamů je, neprostupné bažiny zarostlé křovím, byly tady lesy výmlatkové, střední, vysoké, byly tady sady v různé míře zanedbání, porosty na březích rybníků, které byly primárně dubové a další. Čili velice pestrá dřevinná skladba, velice pestrý management a taky absence managementu, tedy ponechání na pospas sukcesy a volným přírodním procesům.
Když se podíváme na lokalizaci, nějakou historickou kontinuitu té zeleně, tady se můžeme podívat na Pustějovské louky, jeden detail Pustějovských luk, což je jeden z těch hotspotů Páchníka dnešní, tak jak jsou zachyceny na několika starých historických mapách, první vojenské mapování, stabilní katastr, druhé vojenské mapování, třetí vojenské mapování, letecký snímek z roku 1937, a pak ještě k tomu ještě bych něco připojil později. A vidíte, že jako v obecné rovině je tady nějaká kontinuita porostní, ale v tom detailu už to je trošku problematické, protože už tady zaznělo, hýbe se odrá, vznikají, zanikají různá slepá ramena, tak jak je různě podmáčena niva odry, hýbe se s cestami, které prochází tou nivou. A vlastně vidíme tady nějakou v tom makroměřítku kontinuitu porostní, ale v tom mikroměřítku poměrně velkou dynamiku povodňovou, danou tou povodňovou dynamikou říční nivy. Takže je tady velice, velice jakoby dynamická krajina. Páchník je už zaznělo, je velmi konzervativní druh, pokud nemusí, tak se své dutiny nevyleze. Ale jak se to teda vlastně kloubí, snoubí. Zároveň vidíme, zejména na tom snímku z roku 1937, že je tady poměrně málo stromů. A myslím si, že pořád nedocením asi dostatečně, jak málo stromů v krajině bylo kdysi. Já za chvíli na číslech ukážu, jak dramaticky se to od té doby změnilo. Takže to je další takový, myslím si, docela důležitý poznatek. V těch komentářích, třeba v textové části stabilního katastru, se hovoří o loukách se stromy nebo pastvinami se stromy, o hlavacených stromech, ale zároveň jsou tam zmiňované celá řada dalších typů porostů, takže nelze úplně učinit závěr, že když jste přišli v 19. století do Poudří, tak všude byly hlavacené vrby a vlastně ideální biotopy Páchníka. V žádném případě to takto nebylo. Tady ještě stejné území, jenom zase pro srovnání, stabilní katastr, dejme tomu 30. léta 19. století, o 100 let později letecký snímek stejného území a pak nějaký překryv těch dvou. A vidíme, že tady v tom mezidobí vznikla nějaká nová cesta, ta původní cesta, která vedla nějak tady, se posunula nahoru, zřejmě už to byla ve špatném stavu podmáčená a podobně, posunula se sem. Tady pár těch stromů vlastně ještě sleduje trasu té původní, takže to v té době ještě nějaký svědek té historické kontinuity. Tady je to je vidět vlastně, potom jsou ty polygony té pozdější vrstvy překryté na vrstvě stabilního katastru. Takže tady vidíme nějakou porostní kontinuitu a co ještě možná bych jako zajímavé upozornil, jsou třeba ty hraniční stromy na souběhu tří parcel, nebo jo, tady také tří parcel, dvou parcel. Čili ty pravděpodobně měly nějakou kontinuitu historickou, byť nenutně ten konkrétní strom, ale mohl být tam obnovován nějaký právě kvůli udržení těch vlastnických vztahů. Toto je současný letecký snímek stejného území. A vidíme, že ta dnešní turistická trasa trošku se vrací vlastně do té trasy té historické. A ta cesta, která je znázorněna tady na leteckém snímku, je dneska zarostlá a vlastně je velmi mokrá, je tam hodně vody. A ti, co znáte Pustějovské louky, tak víte, že tam je obecně hodně vody a ta krajina je velmi obtížně průchozí ve značné části roku. Také jsme si vytáhli z archivu různé materiály, které se týkaly stromů. Stromy samozřejmě byly víceméně pod rozlišovací, volné stromy v kraji byly pod rozlišovací schopností úředníků po značnou dobu své existence, protože vlastně pokud to nebyly hraniční stromy, tak nikoho nezajímaly. Lesy už měly trošku jiný charakter, ale ty zase nejsou z hlediska Páchníka nutně úplně preferovány. No a to, co jsme často nacházeli, byly různé správní řízení k povolování, ke kácení dřevin, záznamy z kronik a podobně. Tady je třeba ukázka jednoho správního řízení z 30. let, kdy se řeší vykácení aleje ve Studénce. A vlastně řeší se neúspěšně, protože mezi tím už ty stromy někdo vykácel. Takže se požádalo o vykácení, pak začalo by, že to administrativní kolečko, v tehdy nebylo nic jednodušší než dnes.
A pak vlastně to uzavřeli, protože už to mezi tím někdo, komu došla trpělivost, vykácel. A takových materiálů je tam strašně moc. A co je na tom ale, co je na tom zajímavé, právě z hlediska přemýšlení o motivacích a přístupu lidí ke krajině, je, že vlastně lidé museli nějak zdůvodnit důvody, to, proč chtějí ten strom vykácet. Takže nějak argumentovali ve své žádosti o kácení. Stíní, zavází, je zdrojem a útočištěm veškerého hmyzu, jo, a podobně. A to je jedna informace, která je docela důležitá. A pak je druhá, dobře, tak jako, když mi povolíte to vykácet, tak já vysadím něco jiného. A co teda vlastně sadili, nebo navrhovali sázet místo toho, co chtěli vykácet? Často to chtěli právě kácet vrby, nebo nějaké topoly a podobně. A co chtěli sázet místo toho? Buď ovocné stromy, anebo třeba nějaké trvanlivější dřeviny, jako byl dub, nebo lípa, případně jasan a podobně. Takže je to takové okénko, samozřejmě velmi omezené, ale je to okénko do přemýšlení lidí o stromech, o jejich vztahu ke krajině v té době. Úvahy typu ochrana, nějaké kulturní hodnoty stromů, ta opravdu tam nezazněla, když tak nějaký státní úředník přišel, podívejte, vy tady máte krásný strom, měli byste ho chránit. Ale že by to byl tlak nějak zdola, v žádném případě. Tak pokračujeme dál. Dalším takovým zajímavým právem byly historické kroniky. Tady je kronika obce Albrechtičky, což je vedlejší obec na tomto břehu Odry. Mimo jiné komentář, který se věnuje ovocným stromům, ty vlastně byly jako jediné stromy opravdu ceněné. A je vidět, že lidé k ní měli blízký vztah a snažili se nějak kultivovat, rozšiřovat a případně taky vést nějakou evidenci. Takže máme spoustu soupisů ovocných stromů, které jsou hodně zajímavé z hlediska té druhové skladby. Marcela hovořila o hrušních. Ano, hrušně jsou krásné stromy, proč ne? Ale z historických záznamů zase vidíme, že hrušně, to je tady tento sloupec, tady sice byly, ale bylo tady mnohem více jabloní a mnohem více švestek. To byly ty hlavní stromy, které se sázely a pěstovali v Poudří. A to není jenom v Albrechtičkách, to je více v každé dědině, v každé vesnici nacházíme stejnou statistiku. Jabloně, švestky a potom. Ale co ještě na ní zajímavé také, je ta věková skladba, protože tady to zrovna není vidět, ale na řadě těch soupisů jsou ty stromy rozlišeny dle věku a vidíme, jak se ta věková skladba měnila. Vlastně po druhé světové válce víceméně mizí všechny ty staré ovocné stromy a nastává taková éra intenzivního sadařství a vlastně ty staré stady zanikají. Výjimkou je jeden třeba zajímavý historický ovocný sad v Bartošovicích. Tak. A pak ještě další proces, který byl zmíněn kolegou. Samozřejmě kolektivizace, velmi dramatický dopad na krajinu, to víme. Tady je taková poetická ukázka. Poetická, no jak se to vezme. Ale okénko zase do přemýšlení lidí v 60. letech v Bartošovicích, když se rozhodli rozorat meze. Na druhou stranu, když se podíváte na letecké snímky Bartošovic z 50. let před kolektivizací, tak na těch mezích nevidíte prakticky žádné stromy. Stromy opravdu byly velmi, velmi vzácný organismus v té zemědělské krajině a pokud byly, tak byly spíše v říční nivě, která se hůře obhospodařovala. A tady to je kvantifikováno na základě leteckých snímků 30. 50. leta a dnes. A my jsme vybrali teda polygony nebo porosty, kterých jsme v GISech nakreslili polygony, poskládali je na sebe, porovnali jednak jejich rozlohu, či tady vidíte, že nějakých z těch 127 tisíc, no, 1 270 000 metrů čtverečních narostlo na 3 miliony metrů čtverečních, čili výrazně rozrostla se plocha zeleně, stromové zeleně Poodří. A co ještě zajímavé, je ten počet stromů, zatímco tady se to jako trošku více než zdvojnásobilo, z hlediska počtu stromů třeba z pětinásobilo. Čili obrovský nárůst počtu stromů. Nikdy, nebo ne nikdy, ale nikdy v posledních asi možná tisíci letech nebylo v Poodří tolik stromů jako dnes. Co je jako velmi důležitá informace z hlediska úvah o potenciálních budoucnosti páchníka. Obrovský nárůst počtu stromů. My jsme zároveň použili nějaké vzorce pro odhad počtu dutin
v těch stromech. Na základě studií, které byly prováděny v jiných částech světa, zvolili jsme velmi štědré odhady pro ty historické letecké snímky a velmi konzervativní, ale pro ten současný. A vidíme, že ten počet dutin potenciálně vhodných pro páchníka je zhruba, by mohl být třeba podobný. Pravděpodobně jich těch dutin je mnohem více v současnosti, ale nejsou nutně vhodné, jak o tom tady hovořil kolega, protože postrádají ty klíčové vlastnosti, jako je přístupnost, osluněnost, třeba doletová vzdálenost a podobně. Tak, tady ještě možná vizualizace, o čem jsem hovořil na základě té tabulky, jak to vlastně přibývalo plošně i početně stromů v poudřích mezi těmi třemi časovými vrstvami. Víte, že se to hodně zazelenalo a zároveň i propojilo, což naznačuje tento diagram, nebo tento kartogram, kde vidíte konektivitu, čili ten problém doletové vzdálenosti se potenciálně snížil v průběhu času díky tomu, že jsme se přestali o ty porosty starat. Ta absence managementu vlastně vedla k sukcesi a propojení všech těch jednotlivých porostů, které byly dříve izolované, ale zároveň zmizela samozřejmě z krajiny spousta stromů, o čemž tady už hovořil kolega dříve, zejména těch solitérních, a to by byl další graf, který bych vám mohl ukázat, ale už nebudu. Zakončím tedy jak tím nějakým zhrnutím těch dotazníkových šetření. Jak jsme na tom dnes? Jak se proměnilo naše vnímání toho, co kolem nás je, oproti těm našim předkům, kteří tady hospodařili dříve? A možná v některých jako romantičtějších představách hospodařili lépe. Zajímavé je, proč tady lidé chodí. V obou případech se ukázalo, že pozorování přírody je pro lidi velmi důležité. To si myslím, že velmi je jako dobrá informace, taková nadějná, že tady nechodí jen tak jako se vyřádit adrenalinově nebo pokecat s kamarády, ale chodí, všímají si toho, co tady kolem nich je. To si myslím, že je hodně důležitá informace. Z hlediska toho, jak lidé vnímají hodnoty toho území, už to není úplně tak dobré. Staré stromy se tam se samozřejmě objevují, ale nejsou na prvních místech toho seznamu, či jsou někde níže, ale jsou tam, mohli být na tom hůř. Když jsme se ptali lidi, které druhy vlastně jsou tady cenné a stálo by za to je chránit, tak zmínili spoustu různých druhů, přičemž páchníka také, takže je taky jako pozitivní, že lidé sami spontánně už páchníka znají. V historických pramenech jsme na něho nenarazili ani jednou. Takže dobrá informace. Také, že aspoň částečně vědí, že to je brouk a ne nějaký jiný druh organismu a že případně žije v dutinách a ne pod kameny nebo ve vodě nebo někde jinde. Takže je tady nějaká základní znalost, byť je tady co zlepšovat a myslím si, že tento projekt tomu výrazně přispěl. No a co se funkce starých stromů týče, tak rozhodně lidé je vnímají jako výrazně pozitivní prvek v krajině. A já už končíme, tak budu teda přeskakovat. A zejména jako opravdu výrazně pozitivně, popřípadně neutrálně, přičemž některé ty asociace, které se s nimi spojují, jsou opravdu takové jako velmi intimní, možná i spirituální v některých ohledech. Takže se jinými slovy výrazně proměnilo vnímání krajiny a stromů v krajině během relativně vlastně krátké doby, 100 let, necelých 100 let. Tady je jakési základní zhrnutí toho, o čem jsem hovořil, a končím tímto slajdem. Vlastně určitým paradoxem ochrany přírody. V minulosti tady měl pravděpodobně objektivně příznivější podmínky, protože bylo výrazně méně stromů, respektive ty stromy byly lépe osluněné, lépe přístupné a aspoň v nějaké míře zde byl management typu ořezu. Ale lidé o pachníkovi nevěděli, nezajímali je a čím dřív se zbavili toho veškerého mizu, který v tom stromě sídlil, tím lépe.
Dnes máme velmi příznivé vnímání starých stromů, ale zároveň neúplně příznivý vývoj v krajině samotné, protože zarůstá. To není nejen, že se zapojují stromy, ale zároveň zarůstá to keřové patro, které zakrývá i kmeny s těmi dutinami, takže ty dutiny samotné jsou, byť tam třeba jsou, tak jsou méně přístupné, hůře přístupné. Ale já to vnímám jako pozitivně, protože je tady velká podpora veřejnosti pro ochranu přírody a je na tom tedy možné stavět a vlastně podpořit potom některé aktivity, o kterých tady hovořili kolegové, z hlediska managementu udržby jednotlivých stromů a získání podpory na ně. Takže děkuji za pozornost. Děkuji.